tohle bylo poprvé a musím říct, že to byl velmi příjemný zážitek. Byl jsem hodně překvapený, trošku jsem se toho bál, ale akcelerace výborná, opravdu jsem byl spokojený. Plynulost jízdy, že se to výborně ovládá a i zrychlení, opravdu dobrý. Já už jsem to říkal, zrychlení mě velmi překvapilo, prostě v městském provozu naprosto dostatečný a v porovnání s benzínovým nebo dieselovým autem naprosto srovnatelný. Předností auta je jednoznačně ekonomika, musím říct, že když jsem si spočítal, kolik člověk zaplatí za kilometr, tak je to opravdu neporovnatelný s normálními autem.